Ahoj, tak nakonec i já jsem získala nominaci. Vlastně mě to tolik neštve, protože za první mám ráda pivo a za druhý si myslím, že pivo má rádo mě. Dále bych chtěla nominovat Barboru Paul, protože je to jediná členka Tvrdého jádra, která doposud takové video nenatočila. Potom Karin Svobodovou, protože ji mám strašně ráda, je to asi největší pič piva, který ho znám. A potom, abych to taky trochu genderově vyvážela, Ondru Kudhana. Navíc je to pan režisér, takže se na tomhle videu určitě vyřádí. Na zdraví. Ahoj.